Vážení diváci, vítáme vás vůbec historicky prvního streamovaného a komentovaného finále mistrovství republiky u zápasu, který hrají Aleš Herout a Dan Milý. Hraje se na 5 vítězných, takže zápas to bude trošku delší. A tihle dva se ve finálových zápasech potkávají pravidelně. Není to rozhodně jejich první vzájemné utkání, takže se velmi dobře znají. A sledujeme neúplně ideální nahrávku na modrou kouli. Jinak od mikrofonu vás zdraví Eva Poskočilová. A společně zjistíme, kdo se stane letošním mistrem České republiky. Jako první se do náběhu dostal Dan Milý. Dokázal z toho stolu získat, co šlo. Teď už to na žádné další potápění nevypadá. No, přesto tam dokázal najít kouli. Parádní trefa. Škoda jen té bílé, která byla hodně krátká. Dan Milý musí jít do jistoty. Zelená společně s modrou a více s růžovou, ty zakrývají valnou část té levé poloviny. Ale Herout měl hodně malý výhled. A ta jeho odpověď je vynikající. Rozhodčím tohoto zápasu je Novozélanďan Andy Mills, který v České republice žije už strašně dlouho a je velmi platným českým rozhodčím. Má tu nejvyšší rozhodcovskou třídu a pravidelně jezdí i na mistrovství Evropy. Únik o 2 mantinely vyšel výborně. Rozhodčí si teď zkontroloval, jestli se bílá dotýká nebo nedotýká některé z červených, které jsou poblíž.
šance, kterou teď dostává Aleš Herold. Pěkně. Hned se pustil do rozstřelu a snad má okolo černé dost místa. Tak ne. Náběh bohužel končí. Na černou je tak vidět. Aleš Herold dokáže zahrávat vysoké náběhy. Včera v jednom zápase vystřihnul 100. A bodově už se dostává před Dana Milého. To, že je růžová u mantinelu, tím se Aleš nemusí absolutně zabývat. Kombinace s černou koulí přináší víc bodů. A přichází komplikace. Náskok, který Aleš má, těch 38 bodů, to na vítězství Efraimu ještě zdaleka nestačí, takže potřebuje hrát dál. Podle toho, na čem je lepší úhel, jestli na modré nebo na zelené.
žuželová koule přišla hodně rychle a bezpečně. Míří do kapsy s trošku horší nahrávkou, ale je pravda, že těch bodů, které máme na stole, těch 43, to už Danu milému nestačí. Černá sice nepadá, ale zablokovala kapsu. Co na to Dan? Bude chtít o frame ještě zabojovat nebo ne? Úvodní frame zápasu máme za sebou. Vysokým náběhem si ho pro sebe získal Aleš Herout. To se ostatně čekalo. Dan Milý měl šanci. Bohužel se nedokázal u stolu udržet. A v té bitvě jistot tam byl lepší Aleš. Vidíme, jak se Dan Milý popasuje s tím druhým framem. Připomínám, že se hraje na 5 vítězných, po 4 odehraných framech nás čeká krátká přestávka, tak aby si mohli jak hráči, tak rozhodčí, konec konců i diváci trošku odpočinout. A vzhůru na frame číslo 2. Dobrá útočná jistota, která rozvolnila balík. Přesto ale černá koule zůstává ve hře, takže to, co na stole máme, tak to slibuje eventuálně další vyšší náběh. Teď by si potřeboval něco hezkého na potápět Dan. Pěkná červená, jenom škoda té bílé. To je v hloubi rozstřelového pole. Zelená koule byla strašně těžká z toho úhlu. Dan Milý dostává rychle příležitost. Červená na střední vzdálenost. Ale. Tohle taky nebylo nic jednoduchého. Černá, která musela hodně dlouho jet podél mantinelu, ono to nevypadá nějak složitě, ale je to těžký strk.
růžová půjde hrát. Růžový bod je nejspíš obsazený, ale máme tam volný ten pro zelenou. Jenže růžová zůstává na stole. Aleš se pokoušel prostřelit, jedna z červených, která z balíku vyjela, končí před pravým rohem, takže tam by šlo hrát. A jestli se bílá koule vejde tak, aby šlo potápět na tu kouli, která je hned nalevo od toho zbytku balíku, tak by to bylo taky šikovné. Danovi teď nezbývá, než odehrávat přes modrou kouli. Na žluté má trošku větší úhel, ale pořád je dobrý na to, aby šel zpátky s bílou koulí směrem k nám. Zkoušel prostřelit, to nevyšlo. Má tam ale tu volnou červenou nalevo od zelené, takže pokračování náběhu pořád existuje. To je jen tak. Oba hráči mají za sebou docela náročná semifinále. Dan Milý porazil tím nejtěsnějším možným rozdílem Jean-Marie Hasténa. Aleš Herold, ten měl v semifinále za soupeře Jana Matíčka, kterého taky porazil tím nejtěsnějším možným rozdílem. Obě semifinále skončila 4-3 a byl to opravdu velmi lítý boj na obou stranách. Škoda, že se Danovi milému nepovedlo teď se udržet u stolu naplánované nebo vymyšlené. To měl dobře, bohužel chyběla přesnost, podobně jako teď Alešovi v tom strku s hrabičkami.
ty hrabičky jako by byly v tomhle zápase určitá překážka, spíš než pomoc. Tak uvidíme, jak to dopadne teď. Zase ne, ale je to pořád s myšlenkou na jistotu. Rýsuje se tady možnost zkusit potápět červenou jako kouli zdarma. A nebo se pokusit o tuhletu, která je trošku těžší, protože je u mantinelu. Aj. Čekala, že bílá odskočí, místo toho zamířila taky do kapsy, alež si teď může bílou kouli nastavit kamkoliv do toho Dčka. Ne, že by tam měla něco vysloveného k potápění, to ne. Pěkně. Přes žlutou kouli není vidět podle všeho na nic. Endemil si tu bílou kouli pečlivě prohlédl, kdyby došlo k faulu a misu a musel celou tu situaci vracet nazpátek. Okolo žluté by se měl Dan dostat tady na tu levou stranu. Červená je hodně rychlá, ale žlutá pomáhá. Přes růžovou není vidět na tu červenou, co je u zelené kapsy. Tam milí. Ale může potápět kouli na střed. A srážka se zelenou, ta se nehodí. To je komplikace. Nemůže se ani dost dobře opravovat přes modrou, eventuálně přes růžovou, protože překáží koule před zelenou kapsou. Navíc zahrávat do jistoty do rozstřelového pole taky nejde, protože tam právě hrozí ta červená, takže to zkusil takhle víceméně na náhodu. A s tím výsledkem rozhodně nebude Dan Milý spokojený, ale si může vybírat, jestli bude hrát do zeleného rohu, tedy do zelené kapsy, nebo do toho levého, který je blíž k nám.
už aby se začalo Aleš připravovat prostřelení čtveřice dvou červených, dvou barevných. Připravil si to, pokusil se o to. Červená zůstává na stole a společně s ní ještě 59 bodů. Takže druhý frame zdaleka rozhodnutý není. Navíc teď tím porozstřelením uvolnil černou kouli, uvolnil i zelenou a konec konců je tu červenou, která stojí mezi nimi. To by mohla být pobídka pro Dana Milého. A jestli tohle měla být jistota, tak se tedy Ruby nepovedla. Možná je dobře, že nevidíme do tváře Dana Milého. Bych nechtěla vidět ani, jak se tváří Aleš Herold. Chlapci si ten stůl pěkně předávají. Musím se upravit, na stole nemáme 59, ale jenom 51. Mě spletla ta hnědá koule, která je v té bližší polovině stolu. Pěkně. Pěkná jistota. A tentokrát už Aleš potápí, je v perfektní pozici na černé. Jestli to má napřímo, tak potřebuje bílou kouli popotáhnout trošku zpátky. Přesně tak. A hnědá koule byla framebolem, na stole už je jenom 35 bodů. Alešův náskok je 38. Posílá bílou až k mantinelu, červenou taky nechal v bezpečí u mantinelu. Dan Milý potřebuje jeden snooker, tedy donutit Aleše k jednomu faulu. Bílá se téměř skovala za černou na červenou, Aleš ale vidí,
bez problémů potápí, takže myslím, že i druhý frame končí. I kdyby Aleš potopil jenom tu jednou červenou, nepřidal žádnou barevnou, tak Dan Milý už bojovat nepůjde. A je to tak, druhý frame končí, i ten si připisuje Aleš Herold, takže vede už 2-0. Připomínám, že se hraje na 5 vítězných. Všechno je připravené, může začít třetí frame. První 2 vyhrál Aleš Herold. Dan Milý už by potřeboval taky něco zapsat na své konto. Dostává příležitost hned po tom rozstřelu. Škoda.
rychle musí od toho stolu. Dan Milý se zatím vede velmi dobře. Na té modré si připravil příhodný úhel na to, aby mohl jít do rozstřelu. Ale to je smůla. Pokusil se o opravu, a bohužel to nevyšlo. Je z toho dobrá jistota, kdybychom neměli červenou v rozstřelovém poli, tak by to bylo super. Prostřelení přišlo teď, bohužel koule, kterou odehrával, tak zůstala na stole. A to je chyba a pobídka pro Dana Milého. S citem zahrával možná až moc. Těžko říct, jestli Dan teď vidí na modrou nebo ne. Pokud ne, tak je to velká smůla. Skvěle. Škoda, je to málo bodů, které Dan Milý má. Zatím nejde kombinovat ani s černou, ani s růžovou. A z modré koule bílá bude muset okolo celého stolu.
třetím frameu se oba hráči u stolu vystřídali několikrát. Ani na jedné straně z toho nebyl nějaký kdo ví jaký bodový zisk. Vždycky to bylo v náběhu jenom pár koulí po sobě. Další příležitost pro Aleše. Na body už je téměř srovnáno. Jestli pak z toho bude víc než pár koulí v náběhu. Říkal jsem, že Aleš včera v Přerově zahrál 100. Nebyla to jeho první 100, kterou v téhle herně od něj viděli. Jinak letošní národní šampionát hostí Přerov, jak už jsem říkala, krásná soukromá herna, soukromý klub, který je vybavený 3 perfektně opečovávanými stoly. Takže tady je opravdu radost pobývat, radost hrát. Poprvé tenhle klub hostí mistrovství České republiky a určitě to není naposledy. Zdeněk Šnejdar se o tohle místo perfektně stará a má tady spoustu věcí krásně vymazlených, včetně právě třeba streamů, kterými přibližujeme dění na národním šampionátu i divákům, kteří se nemohli do Přerova vydat. Bodově jsme se posunuli o kousek dál. Hráči se nám zase vystřídali. Nepřesnost na modré kouli zastavila snažení Aleše Herouta v akci Dan Milý. Černá koule je v lepší pozici na potápění. Není potřeba nic zvláštního dělat s bílou koulí. Ten strk je složitý sám o sobě, ty středové kapsy, ty vypadají jednoduše, ale rozhodně to nic snadného není.
Růžovou si v tuhle chvíli vracet zpátky na bod nepotřebuje. Stačí mu kombinovat s tou černou, na které má úhel, takže s bílou může pracovat. Dobrá černá. Následovat bude trošku složitější červená. Ale zase ani teď není potřeba dělat nic moc s bílou koulí. Stačí jenom poslat dopředu. A nebo stáhnout k sobě, ale dopředu by to možná bylo lepší. Byl z toho nádherný stopbal. Takže to asi možná měl být tahák, těžko říct. Černá se hrá dá, pořád to ještě není katastrofa. Rozstřelení vyšlo, bohužel červená zůstává na stole, ta byla proti. 19 bodů náskok má Dan Milý v tuhle chvíli, 1,50 máme ještě pořád na stole. I tohle těžkou červenou Dan Milý potápí. A už teď ví, jak to vypadá s červenou, která je u rozstřelového pole, jestli jde někam hrát nebo ne. Půjde rozhodně potápět na střed a středy, ty nám Dan už několikrát ukázal, že do těch těžkých středových kapes hrát umí.
pokus dostat od mantinelu tu poslední červenou. I tu totiž Dan potřebuje. Jeho náskok je 30, ale na stole máme ještě 35, takže frame nekončí. Na potápění to není, je to na jistotu. Já říkala jsem na jistotu, ne na pozici, ze které může soupeř stůl dohrát. Ani nepotřebuje kombinovat s černou koulí. Ale s nějakou barevnou ano. Bez toho se obejít nemůže. Barevná je v kapse. Pořád je to stůl plný problémů. Žlutá do žluté kapsy hrát nepůjde. Takže kam s ní a kam s bílou. Pěkně. Neměl by to být problém žlutou kouli zasáhnout. Je docela blízko u mantinelu, takže tím se jakoby zvětšuje ten terč, do kterého je potřeba bílou kouli poslat. No, takže zásah přišel a Dan si to vyměřoval, tak aby to ideálně skončilo ve snukru. To bohužel nevyšlo, chybělo malinko. Aleš potřebuje dohrát i tu těžkou modrou. Ztrácí 16, na stole máme 18, takže je jasné, že potřebuje všechny 3 koule, které na stole jsou. Hezky. A dobrý úhel na růžové, tak aby šel s bílou potom k té černé. Černá koule rozhodne. Dobře. A teď obtížná černá, která je frameblovou koulí. Parádní dohrávka, ta zajišťuje Aleši Heroutovi vedení 3-0. Hraje se na 5 vítězných, takže ještě 2 framey. A Dan Milly už by potřeboval začít framey vyhrávat.
Andy Mills si připravil stůl, takže může začít frame číslo 4. Je to ten poslední frame před přestávkou. A Dan Milý, pokud chce s tímhle zápasem něco udělat, zaútočit, přiblížit se k té šanci získat titul mistra republiky, tak už potřebuje frame vyhrát. Pěkná černá. Je tam touching ball, to znamená, že bílá koule se dotýká červené. Může se dotýkat i několika koulí, takže to je potom složitější pro hráče, protože potřebuje odehrávat pryč. Dobrá bílá zaparkovaná na mantinelu. Škoda, že Dan Milý nedokázal získat z toho svého předchozího pobytu u stolu víc než 8 bodů. A ztratil bílou kouli, takže pokračovat nemohl. Výborně vymyšlená jistota. Srážka s modrou koulí nikdy nevěští nic dobrého. Podobně je tomu i teď. Tady by dokonce možná šlo i potápět, i když asi ne, tam přece jenom má umísta na pravé straně. Dá se na soupeře zatlačit jistotou, ale ta bílá ta začala brzdit hodně brzo. Co chybělo? Milimetr. Červená se otřela o jedno i o druhé zaoblení a to ji udrželo na stole.
Aleš dobře využívá bariéry z hnědé modré koule a na druhou stranu tam brání ve výhledu žlutá. Tím se možnosti Dana Milého docela zúžily. Jestli vidí na 1-2 koule, tak je to možná moc. První méně povedená jistota, co pak bílá, ta skončila v rozstřelovém poli, takže to je v pořádku, ale zároveň s ní se tam přiblížila jedna červená. Na potápění to nebude, ale ten výhled, který teď Dan Milý má, ten už je prakticky na všechny červené koule, které na stole jsou, takže dokonce snad zkoušel potápět, no, z takového úhlu. A Aleš trestá. V tomhle frameu se zatím rozdělili jenom maličko bodů. Teď pozor na faul, aby nenalehl na červenou kouli. Andy Mills, který má přezdívku Kiwi, to pečlivě sledoval. Opakuje se historie, kterou jsme viděli zatím v každém frameu a i v těch semifinálových zápasech. Vždycky, když to začne vypadat nadějně, že by mohl přijít nějaký vyšší náběh, tak po pár strcích přichází chyba, nějaká nepřesnost, způsobená možná nesoustředěností nebo tím, že hráč přemýšlí o té pozici, která by měla nastat. Třeba o 1-2 strky dál.
tohle se počítá. Přišla za to pochopitelně omluva. Alešově, pokud chce pomýšlet na vítězství Efraimu hned v tom náběhu, ve kterém je, tak by mu mělo stačit odehrát ty červené, které jsou mezi růžovým a černým bodem, ty, které jsou volné a snáze hratelné. Nemusí se nějak zvlášť zamýšlet nad těmi, které jsou napravo a nalevo těch dlouhých mantinelů. Hledáme dlouhé hrabičky. Hlavně to nepřekombinovat, nevymyslet nějakou pitomost, neskomplikovat si život, jako třeba teď. Bylo to příliš těžké, červená překážela, musela skoro vyšplhat na stůl a přichází chyba. Náskok 49 bodů, to si vypracoval Aleš Herout. Na stole máme ještě 6 červených.
pod růžovou jako koule zdarma. To je šance. Až proměňuje, ale počkejme si, co udělá bílá. No, bylo to jen tak, ale zůstává na stole, takže jak pak s tímhle pobytem u stolu naloží. Většina červených je v těžko hratelných pozicích, takže nic snadného tady nečeká Dana Milého. Taky se rozumně drží zpátky. Až si může dovolit trošku zariskovat s tím velikánským náskokem, který má. Krásné véčko na střed a dobrá bílá. Růžová není úplně nejjednodušší, ale potápět se dá. Bude to tak trošku bez přívodu. Nic jednoduchého na stole už Dan Milý nemá. Bohužel tam jednoduchý začátek nechává. A nebude Aleš hrát teď černou kouli nebo růžovou, kterákoliv z těch dvou barevných je frimbolovou koulí. Na stole už je jenom 51. Aleš Herout půjde do vedení 4-0 v zápase hraném na 5 vítězných, takže Dan Milý už se nemůže dovolit žádnou chybu. Nesmí prohrát už žádný frame, protože jinak zápas okamžitě končí. Těžký úkol, ale bude mít teď pár minut na to, aby se nějak vzpamatoval, protože po 4 odehraných framech nastane krátká přestávka, no a za malou chvíli, za pár minut se vrátíme zpátky ke stolu a budeme sledovat možná frame poslední, pokud se Dan Milý vzpamatuje, tak třeba velikánský boj.
Tak, mid-session, ta krátká přestávka, ta oběhla velmi rychle, protože se všichni aktéři tohoto finálového zápasu letošního mistrovství republiky rozhodli, že žádnou přestávku nepotřebují a že budou v zápase pokračovat dál. Takže nás čeká frame číslo 5. A ten, jak jsem říkala, pokud ho získá Aleš Herout, tak to bude frame poslední. Dobrá bílá po kvalitním úniku z jistoty. A tahle bílá nedojede až do rozstřelového pole, dokonce se mu ani nějak zvlášť nepřiblížila. O kilometr vedle. Na takovouhle pozici Dan Milý čekal. Jednoduchý začátek, má tam i pokračování přes barevnou kouli, takže co víc si přát. On měl příležitosti i v těch ostatních framech. Sice jsme viděli vyšší náběhy od Aleše Herouta, ale nebyly to framey vyhrané vysloveně na jednu ruku, a že by padla nějaká 80 a byl konec. Hráči se vždycky několikrát u stolu vystřídali. Ale mají toho v těle oba docela dost. Hrálo se v Přerově už včera, to byly v plánu skupinové zápasy, ještě předtím byla kvalifikace, ale přeci jenom tam mezi kvalifikací a hlavní částí turnaje byl odstup. Včera se tedy sehrály skupinové zápasy, byly 4 skupiny po 3 hráčích, postupovaly 2. Většina čtvrtfinálových zápasů se stihla odehrát včera, ten jeden zbývající se hrál ještě dnes, no a pak už byly na programu semifinále a nynější finále. A mluvila jsem o tom, jak oba v těch svých semifinálových zápasech museli velmi zabojovat. Hrálo se na 4 vítězné a oba zápasy skončily výsledkem 4-3. Byly to veliké nervy pro oba a ona ta únava se nasčítá. Z toho můžou pramenit i ty určité nepřesnosti nebo třeba zkraty, které se občas v tom finálovém zápase objeví.
máme možnost sledovat takovou hodinářskou práci s těmi zvýšenými hrabečkami. Je tam málo místa. A tohle bych teda skoro neskoušela. Ale vyšlo to. Klobouk dolů. I takovéhle využití hrabiček ve snímku pravidla povolují. Nikde není psáno, že je musíte používat místo té přední ruky, takže zakládáte tágo do té mosazné koncovky, řekněme. Můžete si dát třeba 2 hrabičky na sebe, můžete si jimi podložit ruku, přesně tak, jak to Aleš teď udělal. Myslím, že má štěstí v neštěstí. Na zelenou nepotápí. Má na svém kontě 18 bodů. A jak tu zelenou trefil špatně, tak i bílá dojela špatně. Ještě 2 koule. Černá koule je framebolem a matchbolem.
Aleš teď už může hrát úplně uvolněně, protože 59 na stole zbývá, jeho náskok je 65 a s každou další potopenou koulí ta porce snookerů, které by potřeboval Dan Milý, narůstá. Vypadá to, že se nechával opravdu to nejlepší nakonec. Není co kam hrát, takže možná se dočkáme nejenom vysokého náběhu, ale i trickshotu. Tak tohle už nikam nespadne, opravdu. Červená neměla dost síly. Po zásluze Aleš Herold vítězí v dnešním finálovém zápase letošního mistrovství republiky nad Danem Milým poměrem 5-0 a opět se stává mistrem republiky. Takže gratulujeme Aleši Heroldovi. A samozřejmě děkujeme všem divákům za pozornost. Od mikrofonu se loučí Eva Poskočilová. Mějte se fajn.